Zvláštní hlášení Rudé armády, stupeň utajení přísně tajné. Vojáku, byl jsi vybrán na zvláštní misi. Strana a vlast tě pověřila mimořádně významným úkolem. Profesor Scholze ti sdělí podrobnosti. Hrdinští vědci komunistické strany Sovětského svazu dosáhli historického úspěchu. V neobydlených oblastech východní Sibiře nalezli trosky starobylých přístrojů jiné civilizace. Současně s tímto objevem narazili na stopy Alaskitu. Tento katalyzátor studené fúze se dosud těžil pouze na Aljašce a byl pilířem zahnívajícího imperialismu Spojených států. Vzhledem k zásadnímu významu tohoto objevu předalo Politbyro ústředního výboru další výzkum vojenským specialistům a naše šetření odhalilo neuvěřitelné skutečnosti. Stroje, které byly 2 miliony let pohřbeny pod zemí, vyrobili Američané. Jak mohli tito zaprodanci kapitalismu tak dávno vyvinout takto pokročilé technologie? Této otázce jsme museli čelit. A nyní známe odpověď. Tou odpovědí je přístroj, který jsme nazvali Taudeflektor, neboli Scholze-Kapsky Lifčicovo Taudeflektorové zařízení. Tento přístroj jsme objevili ve stejné lokalitě. Jeho neuvěřitelné vlastnosti částečně vysvětluje skutečnost, že jako pohonnou hmotu využívá alaskit. Pokusy ukázaly, že předmět vložený do zařízení je přenesen na stejné místo 2 miliony let v minulosti. Vojáku, zájem strany a vlasti je jasný. Kdysi alaskit nepatřil imperialistickým štváčům, nýbrž nám. Využili cestování v čase, aby ho získali a zneužili pro své mocenské zájmy. Jak prohlásil náš velký vůdce a učitel Lev Davidovič Trocký. Alaskit je poslední berlička zahnívajícího imperialistického řádu. Teď jim tuto berličku vytrhneme s rukou a srazíme Ameriku na kolena. Svými hrdinskými činy vytvoříme nový spravedlivý světový řád a napomůžeme konečnému vítězství komunismu. Probíhá vyhledávání. Čekejte, prosím. Mechanik 3. stupně Jurij Ivanovič Gorký, narozen 4. července 1980, bratr Vsevolod Ivanovič Gorký bez dalších žijících příbuzných. Otec in memoriam, vyznamenán řádem V.I. Lenina za zásluhy během vietnamského konfliktu. Absolvoval Leningradskou státní technickou univerzitu. Členem KSSS od roku 1998. Poslední politická prověrka 2001. Potvrďte svou totožnost. Totožnost potvrzena. Čekejte na zprávu. Soudruhu, vzhledem ke svým vynikajícím osobním záznamům si byl vybrán do jednotky speciálního nasazení dálně východní skupiny armád. Pomocí Taudeflektoru se přesuneš do minulosti. Tvým úkolem bude zadržet hordy chamtivých kapitalistických pohunků a zajistit, aby ložiska Alaskitu zůstala v místech, která jsou dnes v Sibiří. Důvěřujeme ti, vojáku. Neváhej položit život za vítězství komunismu a za Sovětský svaz. Roto, pozor! Utvořte skupiny. 4 vojáci, 2 technici, 1 zdravotník. Roto, přeskupit! Zapamatujte si svůj volací znak. Po přistání okamžitě uvolněte místo svým soudruhům. Navažte kontakt s maršálem Jašinem, volací znak Orel. A očekávejte další rozkazy. Roto, pochodé, vchod!
Tak co je tu jinak? Stejná pustina jako vždycky. Kde jsou ostatní? Neměl bych to být sám. Halo, Drost 5 volá Orla, slyšíte mě? Tohle nevypadá dobře. Buď se rozbila vysílačka, nebo tu nikdo není. Radši se tu trochu rozhlédnu, jestli tu nejsou Američani. Úžasné. Tak Crew Angus nás učí, jaký podíl má práce na poli 4 kopice. Tihle chodníci se ještě pěkně vydřou, než to na nich začnu být vidět. Na ně! Vzhůru do boje! S radostí. Na ně! Na ně! S radostí. S radostí. Na smrt není zrovna pěkný pohled. Je to tu horší než v moskevském řeznictví. Jestli mě taky dostanou, doufám, že se to odbude rychle. Na ně! S radostí. Čest, soudruhu. Jak se jmenuješ? Desátník Kněvko, 21. četa, volací znak Vrabec 3. Objevil jsem se tu před několika dny. Zaútočili na mě opičáci a sebrali mi vybavení. Jsi první člověk, který ho tu vidí. Jmenuji se Jurij Ivanovič Gorký, ale říkají mi Burlak. Vysílačku mám rozbitou. Asi bychom měli zůstat pohromadě. Tak budeme mít větší šanci na přežití. Je to na tobě, Burlaku. Veď nás. Jdu. S to radost. Je zlej sen. Na ně. Do boje. Stůj. Kdo jsi? Desátník Kněvko, 21. četa, volací znak Vrabec 3. Mechanik 3. třídy Jurij Ivanovič Gorký, volací znak Drost 5. Vykašli se na volací znaky, příteli. Zapomeň všechno, co tě v Rudé armádě naučili. Tady žádná pravidla neplatí. Já jsem seržant Michail Vasiljevič Pokryškin. Co je zase tohle zatraceně? Pst, počkej. Seržant Charles Brown volá Alfo. Alfo, slyšíte mě? Teď se něco naučíš, Drozde. Slyšíme vás výborně, Browne. Běžte východním směrem k té skupince 3 stromů na kopci. Pošleme vám naproti pátrací oddíl. Co se to tu bude dít? Pojď s námi a uvidíš. Kam jdeš, soudruhu Gorký? Řekl jsem ti, aby ses přidal k nám. Omlouvám se, seržante. Ahoj, kluci! Odpráskněte toho amerického parchanta! Pane bože, ne, prosím vás! Tak tomuhle tady říkáte válka? Snažíme se je sejmout dřív, než zjistí, kdo jsme. Nemůžeme je nechat, aby navázali spojení. Je to jako na střelnici, soudruhu. Děsná legrace. Mně to tak legrační nepřipadá, Belkové, ale chtějí nám ukrást, co je naše, a tak nemůžou čekat nic jiného. To není válka, to je obyčejná vražda. Není to příjemné, ale chápu, že je to nutné. Nesmíme je nechat zvítězit. Jestli se bojí umřít, neměli sem vůbec lézt. Tak, teď už můžeme vyrazit zpátky na základnu SM Kirov. Co pak už jste ji začali budovat? Měli jsme čas. Tau deflektor nás sem nedopravuje v pořadí, v jakém jsme odlétali. 3 roky sem nebo tam. Žádná míra. A přistává se na různých místech. Bloudil jsem 2 dny, než jsem narazil na prvního člověka.
Takže jak dlouho už tady naši soudruzi jsou? První, kdo přiletěl, byl generál Morozov, loni 7. listopadu. Dnes je 13. března 2. roku NKL, nového komunistického letopočtu. Morozov začal budovat základnu VI Lenin a potom... Michaile, na sever od vás jsou amíci. Vezmi svý chlapy, najdi vetřelce a zapije. Rozkaz Kirove, jdeme! Konečně nějaký vzrušo, doufám, že to nebude moc jednoduchý. Tak tady to je. Připravit zbraně a náboje. Dime, točí na mě Rusové. Cože? Myslím, že ano. Jsou toho pokryšky, ne? Všichni zpátky. Tady je to marný. OK, Dime. Začali zdrhat. Zatraceně, co teď budem dělat? Otevřený útok, zjevně nebude to pravé. Nemůžeme vyhrát. Soudruh Pokryškin byl skvělý voják. Pokryškin byl náš velitel. Bez něj se musíme vrátit do Kirova pro rozkazy. Proč? Máme jasné rozkazy, soudruhu. Zničit tu základnu. Zkusili jsme to a nepovedlo se to. Tak musíme vymyslet nějaký lepší způsob. Burlaku! Možná má pravdu, musíme si to rozmyslet. Třeba se můžeme krýt za stromy. Zbláznili jste se, potřebujeme posily. Ty jsi tady pořád volal po nějaké akci a teď se lekneš ženské a hromady pytlů s pískem. Nebo snad na to nemáš? Burlak má pravdu, to zvládneme. Natrhnem těm amíkům prdel. Pohyb! Tak dobře, soudruhu. Ano, soudruhu. Dobře, soudruhu. Připraven. Jdu. Jdu. Připraven. Dobře, soudruhu. Tak já jdu. Tak jdeme. Tak jdeme. Hotovo, soudruhu. Pohyb. Zmáknul jsem to, soudruhu. Dá? Dá? Tak dobře, soudruhu. Rychle, Tyme. Rusové jsou zpátky. Vydrž. Pošlu ti na pomoc opičáky. Tak pozor, dobře, soudruhu. Střílejte na ty velké opice. Jdu. Dá. Připraven. To je zlej sen. Jistě jsou. Zajatice nebere. Jistě jsou. Mé vojenské schopnosti se zlepšily. Moje práce mne těší. Jistě, soudruhu. Soudruhu? Hned se do toho dám. Ti parchanti se schovávají za stromy. Odtud je nesejmu. Připraven. Já? Připraven. Soudruhu? Já? Ano, soudruhu. Zajatce nebere. Tak dobře, soudruhu. Připraven. Cíp, daj jsme. Tak jdeme. Já? Tak jsem tady, soudruhu. Připraven. Zatracený komouši. Naše situace je zoufalá. Musíme utéct. Za ním. To je velitel. Dobrá práce, soudruze. Pěkně jsme to tady vyčistili. Da? S radost. Da? Hned se do toho dá. Da? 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 Soudruhu? Da? Da? Na ně! Připraven. Da? Do útoku, soudruzi! Za chvíli bude po tobě. Na ně! Na ně! Na ně! Na ně! Jdeme! Zvítězíme! Na ně! Za chvíli bude po tobě. Da? Do útoku, na ně, soudruzi! Za chvíli bude po tobě. Da? Na ně! Na ně!
Mé vojenské dovednosti za se zvýší. Za bude po tobě. Na ně! Máš pravdu, soudruhu, byl to úspěch. Smazali jsme své dluhy, tak se můžeme vrátit se vztyčenou hlavou. Ví někdo z vás, jak se dostaneme zpátky do základny V.I. Lenin? V.I. Lenin je hlavní základna, leží na jih od nás, ale S.M. Kirov je mnohem blíž, na východ. Odvedu vás tam. Tak jdeme. Dach na ně! To je zlej se. Na ně! Radši bych byl někde úplně jiný. Na ně! Dá? Dobře, soudruhu. Za chvíli bude po tobě. Žádný problém, soudruhu. Na ně! Všem. Tady je Kirilenková, volací znak T34. Slyší mě někdo? Kde jste všichni? To je zdravotnice z naší čety. Slyšíme tě. Udej svoji polohu. Nevím. Je tady nějaké jezero a vodopád. Zůstaň tam, Kirilenková. Víme, kde to je a jdeme pro tebe. Já? Dobře, soudruhu. Tak jdeme. Dobře, ano, soudruhu, veriteli. Zvítězíme. Ano, soudruhu, veriteli. Plán, to se nedivím, že jsme se nikoho nedovolali. Opice nám udělali z vysílačky hromadu šroku. Podívejte, to byla moje vysílačka a je po ní. Vzhůru do boje. Já? Co se to tu děje? Proč jsme nepřistáli po četách? Tau deflektor nefunguje tak, jak jsme si mysleli. Vysvětlíme ti to na základně, ale nejdřív se odtud musíme dostat. Za chvíli bude po tobě. Za chvíli bude po tobě. S radostí. Vzhůru do boje. Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Krvácení zastaveno. Jdu. Samozřejmě. Hned se do toho dám. Soudruhu. Jsem na cestě. Za chvíli budem připraven. Tak dobře, soudruhu. Na ně. Na ně. Plán byl splněn, soudruhu. Jsem připraven na další úkoly, soudruhu. Žádný problém, soudruhu. Na ně. Další úkoly, soudruhu. Za chvíli bude po tobě. Za chvíli bude po tobě. Na ně! Na ně! Vzhůru do boje! Připrave! Pohyb! Tak jdu. Jdeme! Jdu! Pohyb! Jistě, soudruhu! Hotovo, soudruhu! Cíl dosažen! Na ně! Připraven. Dobře, soudruhu. Žádný problém, soudruhu. Tak dobře, soudruhu. Jistě, soudruhu. Tahle cesta vede do Kirova. Už se nemůžu dočkat, až si dám skleničku vodky. Nebo radši flašku.